Dnešní akce se jmenuje Den jinak. Je to akce, která probíhá na druhém stupni naší školy, to znamená pro žáky od 6. do 9. ročníku. A je to zaměřeno tak, že není klasická výuka, ale děti jsou rozděleny do skupin a každá skupinka se věnuje něčemu jinému. Tato akce je vlastně primárně zaměřená na prevenci rizikového chování, na prevenci protidrogové a podobně. Děti jsou rozděleny do skupinek po zhruba 10 až 15 dětech. A jsou tady třeba programy, jak jsem říkal, protidrogové, to znamená, je tady třeba dramatizace knihy Memento, jsou tady třeba různé věci zaměřené na Červený kříž, jsou tady filmy s sportovní tematikou, filmy, řekněme, s tematikou Afriky, kdy děti ještě potom za pomocí pracovních listů jakoby zpracovávají otázky a cíl vlastně se uvědomit tu situaci tady v těch státech afrických. Ta akce už asi probíhá za přispění města Sňatorlicí, je to vlastně osmý ročník, vždycky takhle na přelomu listopadu a prosince. Ale máme mnohonožky, které mají třeba až 370 párů, to znamená přes 700 nožiček. A tento týden a ještě během příštího týdne budeme navážet největší množství zvířat. Takže tam to máme 6,9, to je zhruba bude někde mezi Vlastně jo. Čahajte. Čahajte.